some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Dneska jsme vyrazili na pěší výlet z Berouna přes Tetín, Srbsko a teďka jdeme do Hostýma, nebo Hostýna, zase jsem to zapomněla. Hostým. Hostýma, aha, kde si dáme zaslouženou večeři. Každopádně v okolí tady tohoto na moc není upřímně. Je to spíš jen taková procházka. A dokud je to v lese hezky, mimo sluníčko, tak je to fajn. Ale jako na těch silnicích a polích to úplně stojí. No. Tak uvidíme, snad ta restaurace bude dobrá, aspoň jako odměna. A jinak jo, tak já jsem ráda za každou procházku. Je to moje poslední procházka, než zase budu upevněná na lůžko. Další 14 dní minimálně, takže jen do mě sluneční paprsky a nějaký endorfiny z pohybu. Nakonec sice měla restaurace zavříno, ale zželelo se jim nás. Byly nám ještě nějaký zbytkový kýše, který jsou prý ale strašně dobrý stejně. Takže kýš. Super moc, krát děkujeme. Taky trošku cuketové, ještě dortík a bezinkovo okurkovou limonádu. Dneska k večeři budu chystat kuřecí tikka masalu Indie. Naštěstí teda mi pikantní věci nic moc nedělají a tady to ani není moc pikantní, upřímně. Každopádně, ani česnek mi nic nedělá mimochodem, jo? Je to opravdu jako, když to smažím vyloženě v oleji, tak to mi něco dělá s žlučníkem. A co ještě, jo, a bohužel alkohol. No nic, dneska děláme Indii teda, nebo dělám Indii. Tady se mi v podstatě už od oběda marinuje kuřecí maso, konkrétně kuřecí prsa dvě, které jsou marinované v kilinku bílého jogurtu, je tam lžíce česneku, lžíce zázvoru, lžička kmínu a lžíce tandoori koření. Všechno hezky zamíchané, je naložené a pořádně se to tam marinovalo vlastně až do teďka, už je večer. Další věci, co budu potřebovat, je cibule, používám docela velké množství, ale ono já hodně toho odhodím, protože neumím pořádně to krájet. Česnek. Zázvor zase budu používat takhle už před připravený, to péréčko, myslím, že se to prodávám v Icelandu, tady ta varianta. Budu potřebovat konzervu rajčat, klasický čerstvý rajčata, cca takhle množství, možná by to klidně ustalo i víc, ale teďka momentálně nic nemám. Olej, na čem se to bude smažit, smetana a potom koření, protože prostě Indie, že jo, takže mletý kmín, kurkuma, curry, badian a skořice. Jdu na to. Budu poprvé používat naši novou pánev na pájevu sice, ale to nevadí, ona to zvládne i tady tu indickou kuchyni. A recept je teda podle My Cooking Diary, první kuchařky. Už ho dělám po několikátý, je to fakt dobrota. Jdu si pokrájet cibuli na drobno. Moje nejméně oblíbená část už je za mnou. Cibule relativně najednou pokrájená. Tady už jsem rozehřívá pánev a olej. Už se to smaží. Hlu, jak je prostorná. Mezitím, co mi zlátla cibulka, jsem si vyskládala maso na pečící papír, tak půjde do trouby na 250 stupňů za chvilku. Snažila jsem se toho kapat, ale zase tolik jsem tomu nedala teda. Tady do toho přidám česnek, cca takové množství, prejušíci a tak já dám tohle z toho, plus držíci zázvoru. Teď tam prdnu lžičku kmínu, lžičku kurkumy a lžičku curry. Vždycky zamícháme, necháme to rozvonět. Po celé 2 minutách, já to mám teda stažený, aby se mi to nepřipalovalo. Tam teďka prdnu teda rajčata, konzervu rajčat, smetanu, badian, skořici. Ještě by tam měl jít babkový list, ale ten nemám, protože jsem dneska dělala vývar. Ha! Už je to krásně oranžový, vždycky to promíchám a necháme to 15 minut provařit hezky. Nezapomeňte teda osolit samozřejmě.
Normálně byste v téhle fázi dávali třeba i chili, ale to já teďka nemůžu, takže vynechávám. S masem šup do trouby asi na 10 minut. Mezi tím, co se všechno krásně dělá, si vytáhnu mého pomocníka rice cooker a udělám rejži. Teď dělám fakt velký množství, asi 3-4 odměrky, ale to bude dneska, zítra, plus ještě jsem potřebovala rejži navíc, abych dělala plný papriky, takže dělám prostě hromadu rejže dopředu. Jinak co se týče odměřování vody, tak nějak přesně to úplně nedělám. V podstatě vždycky na článek prstu, abych se dotkla té rejže, tak cca tolik dám vody. Snažím se teda nejdřív jí propláchnout tu rejži, aby tam nebyl ten škrob. Omáčku je každopádně potřeba ochutnat a když tak dosladit javorovým syrupem. Já to musím dosladit docela dost, protože ten zázvor, jak je už předpřipravený, tak on má v sobě i trochu octa, aby to právě vydrželo v té tubě. Je to takový víc nakyslý, než by mělo být, takže to dost doslazuju. Tohle už je rozřízlý hotový maso, spálila jsem se při jeho ochutnávání, ale je hotový po 10 minutách cca, takže celou teďka tu várku masa i se šťávou prdnu do omáčky. Šťavnatý jak sviň. Maria. Maso už je vevnitř, takže spolu ještě 2 minutky povařit, aby to pěkně se prolnulo všechny ty chutě. Nezapomeňte teda vyndat badián a skořici a bobku jelis, kdybyste ho tam měli. A hezky promíchnout a nechat být. Miluju to, páne. Uhu. Teďka jsem skončila v práci, je asi 8 hodin, sluníčko tady do mě pere, měla jsem takovou krásnou rozlučkovou repatriaci z Chorvatska, která snad dopadne, když nedopadne, tak už to nebude moje starost. Každopádně mám den, vlastně už jenom půl den asi před zákrokem, ještě s tím pořádně nejsem smířená, furt jako se mi nelíbí představa, že budu mít příště díry po kůlkách v podstatě, ale hold. Jako moje racionální rozumný já se v tom asi snaží najít ty pozitivní věci, no. Moje povrchní já je nešťastný z toho, že budu mít dvojitej pupík a že z toho bude mít možná ještě nějaký potíže a že bude mít úplně zjizvený břicho. No, což je samozřejmě můj problém a jsou v životě horší věci, ale tak znáte to, můžu být nešťastná ze svých malých problémů. Každopádně tedy mě zítra čeká. Je to sluníčko. Celý den prší a teďka, když si vytáhnu kameru, tak zase jako jede úplně bomby. Zítra teda zákrok, budou mi laparoskopicky vytahovat žlučník, teda doufujeme, že to bude laparoskopický, snad tam nebudou komplikace, aby nemuseli řezat ještě víc. Pak mě teda čeká 14 dní minimálně nějaká zotavovací kůra. Vůbec nevím, co si od toho slibovat, nebo co to je, slibovat je hodně špatný slovo. Prostě nevím, co, jak si to představovat, jestli mě to bude nějak bolet, nebudu schopná ničeho, nebo jestli se to do pár dnů srovná a budu schopná prostě aspoň se nějak bavit, užívat si, nebo budu jenom ležet v posteli a hekat. Vůbec nevím, co mě teda čeká nebo nečeká, takže takový jako další léto bez ren. Vůbec skoro jako nestreamuju. Když už mám volný čas, tak jsem to teďka využívala k tomu, abych se viděla s kamarádama. Poslední týden jsem měla fakt docela jako příjemný. To jsem to brala hopem, jako kdybych žila každý den, což bylo fajn, ale asi dlouhodobě by to bylo vyčerpávající. Ale chtěla jsem se vidět z Broskví v pondělí, v úterý jsem měla práci, tak to nic moc. Byla jsem odvolaná na pohotovost. Třeba čtvrtek jsem byla v práci. A pátek jsem se viděla s Hankou. Byli jsme si po dlouhý době posadit a dát si něco dobrýho v restauraci. A v sobotu jsme byli se projít právě z Berouna přes Tetín, přes Srbsko. To byl výlet a to jsem zase viděla se Zuzkou a s Peťou. No a včera byla neděle, bylo deštivo a tak to jsme tady uklidili. Zahrála jsem si novou hru s klukama, ty Midgardy, takže jako celý minulý týden můžu říct, že byl takový jako povedený. Byl to teda krátký týden v práci, přestože jsem teda pracovala 3 dny nakonec. No. Uvidíme, jak to bude dál, no. Bylo by fajn, kdybych byla aspoň schopná třeba v leže střihnout vlog nebo tak něco. Na to mám spoustu ještě podkladů. Třeba bych se mohla dostat už konečně do dubna. To by bylo boží, když už je srpen. Ach jo, no nic. To je asi tak. Já si jdu teďka dát nějakou lehkou večeři. To mám ještě povolený. Jdu se trošku ještě víc zamodnit. Mám poslední dobou nějaký psycho stavy, že mi furt přijde, že do mě něco, že jako mě něco píchá u toho žlučníku. Ale nakonec teda ta většinou nic hroznýho nebývá, nebo respektive nic se z toho přes noc nevyvrbí, tak doufám, že ani tentokrát. Mám za sebou veškerý předoperační vyšetření, veškerý testy covidový a podobně a
asi mi nic nebrání, krom toho, že musím zítra ráno vstát a dojít tam a pak si jenom počkat, než přijdu na řadu. Piu. To bude, Yuki. A pokud všechno bude v pořádku, tak mě propustí následující den. Honza nám prý postavil barák. Nebudem bydlet. Ne, já ne, to postavilo tenhle. Tenhle týpek, ten růžovým. Jsem nakupovala zase v M-shopu. Měli tam v akci Kingdom Hearts shortky s Keyblade-ama. Úplně boží knoflíček. To jsem ani nevěděla. A z druhé strany, aha, z té druhé strany. Ještě na kapse takhle srdíčko. Krotě si Kingdom Hearts. A ještě teda jsem koupila Honzovi plavky, ze kterých není nadšenej, ale bude muset nosit, protože jsou Kingdom Hearts. A tady ještě krásný šetičky, takhle s králíčkama. Hellbunny. Jsou to jakoby džínový lacláče, lacový šaty. Pod to vždycky taky tričko si nevende. To je cute. Ručníková dietka. Krutí vařený maso. On si stěžuje, že je suchý. A to dělá Honzík mimochodem, jo. Brambory a mrkvička, petrželka, troška másla. A k tomu dojíždíme Full Metal. Tady vyrábíme cuketovo limetový chlebíček a potřebujeme ostrouhat kůru z limetky. Máme tupý struhadla, tak to se hodí tak jako na sír, no ale ne na tady to. Takže tady Honza má alternativní metodu. A tady máme rajčatovou omáčku, do které teďka budu skládávat kapustový listy plněný krutím masem, takovým mixem. A mletým samozřejmě, takhle. Uvařený na 2 minutky ve vroucí vodě. A potom prostě ochlazený. Teďka to právě budu plnit a dávat to do téhle připravený rajčatový omáčky, ještě potom zapéct. Vždycky z té kapusty vyříznu ten tvrdý košťál a pak jenom tak jako sem dám maso a nějak to takhle zabalím. Easy. Takhle to tam skládáme. Právě to docela hezky barevně, se mi líbí. Tada! V konci už mi nevyzbyly listy, tak jsem aspoň dělala ze zbytku masa kuličky. Pod tím je teda ta rajčatová omáčka. Ještě jsem to trošku nařadila vodou a dám to zapíct na 20 minut s alobalem přikrytý. Hotovo. Teda ono to teďka moc není vidět, teďka přesto je ta rajčatová omáčka, ale to krutí maso je naprosto geniální, jak je tam ten parmezán a jak je to dochucený s tím oregánem a mňum, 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 mňum. Ty listy možná bych chtěla ještě víc pařit, jsou takový tuší, ale jinak je to dobrý, musí dát véču. Šo, oregano tam je nejlepší. Oregano, slyší zahrádky. Originále, oregano. Je někdo strašně nadšený ze svý zahrádky, jo. Jo, po týdnu se chystám na čerstvý vzduch. Mám vycházky, vzala jsem si to nejvolnější, co mám k dispozici a jdeme aspoň do Třešimi se projít. Třeba tam pořídit nějaké věci a nakoupit, takže využiju k tomu vycházky. A docela se těším, v prvnitečném vybleda, když to přijde festejný. Nejdřív mi schválně koupí úplně jinou příchuť zmrzliny. Chtěla jsem cukrovou matu, pak jsem chtěla melon a dostala jsem banana split. Kuličkovou zmrzlinku, se kterou dělá všude. Ale hlavně mi řekl, že to je pro děti. A teď mi to žere. Novou blbost mi ti koupili, OK? Tady, ha. A nic, co? Možný, že z tohohle bude mít větší radost. Díky to potí jsme ti koupili. Kočičku, kamarádku na drbání. I těm pytlík láskou pryč, to je rozptýlené. Tak, nic. Chceš říct, že naprosto vyhozený prachy, jo? Tak jedinou šantu, co jsem našla, je tahle, taky trošku odšem. Nějaký jde vyčesat, pojď. Tady musíš, Šuky, tady. Skoro. Jo, chňapni to. Jo, teďka. No, ty jsi šikovná princezna. No, to bude tvůj vyčesávací pultík? Vončo, no konečně. Jdu teďka konečně tvořit něco jako Tokyo Treat pro Hanku. Ano, do toho. Jak vždycky do toho musí vlíst muž. Každopádně tady mám celý balení teda japonských dobrutek.
Ale vzhledem k tomu, že jsme si nastavili limit asi 600 korun, tak já to budu muset nějak jako vymyslet, namixovat, aby to cca odpovídalo tomu, co vám dorazí v klasickém Tokyo Boxu, ale bude to teda samozřejmě výběrově jako pro Hanku, aby tam nebyly věci, co ona nemůže, a taky zároveň věci, co se mi líbily, takže to tam prostě naskládám. Něco teda dám ještě vedle Zuzce do krabičky narozeninový, teda mi tam ještě chybí jedna čártárku, takže to ještě můžu úplně dozabalit, ale aspoň tam udělám nějakou výplňovku, jako třeba tohonsto, přátelé, tohonsto je strašně dobrý marshmallow. On teda jako Honza, když to měl poprvé v posledce, řekl, co to je marshmallow, jo, ale když to rozkousnete, v tom je pudding. A to je strašně dobrý. A jmenuje se to takhle. A to je asi tak všechno, co o tom vím, ale to je strašně dobrý. Tu vlastně ten limit budu řešit trošku tím, že když jsem nakoupila vícero balení, fakt jako po velkých kusech, to bylo taky strašně dobrý, to jsou takový malý balímanečky plněný buď kaštanovým, anebo adzuki pastou, jo. Jo, tady je to vidět, že jedny jsou plněný kaštanovou náplní, a druhý je ta klasická adzuki. V každém správném boxu musí být něco slaného, takže chipsy s příchutí těch umešvestek, takový ty nakládaný japonský, právě to krásně. Pak, jelikož má Hanka ráda vesmír, tak tohle to byla jasná volba. V každém Tokyo Treat Boxu musí být KitKatka, takže KitKatka s příchutí broskového parfy. Vzhledem tomu, že je Hanka velká detektivka, tak dostane detektiva Konana. Bude i kartička, předpokládám. Teda aspoň podle obrázku. Tak dostane jedno takový menší polení poky. Oni existují i takhle s jahodovou náplní, to dám tady vedle Zuzce, ale vzhledem tomu, že Hanka nemůže jahodovou, tak prostě jenom tady čokoládová. Tady cutie zátečko, takovýhle pandí sušenky, tady ta byla strašně dobrá, ta nám chutnala. Tady to jsem teda ještě nechutnala, ale proč ne, vypadá rozkošně. Žele upřímně nevím, jestli má Hanka ráda, ale já ho zbožňuju, takže... Pak takovýhle mega cute mochi, to je fajn, že to je všechno vždycky po jednom balený. Sice pro planetu to není tak božský, ale aspoň tady můžu udělat tak jako velký myšmaš, no. Moči by se lepilo na sebe. Pak tyhle úžasný, krásný želatinový patičky, plněný medem. Už to vypadá strašně rozkošně. Taková menší suvka, tohle to nejde Hance do krabice, to bys to asi neměla úplně radost. Ale já, když jsem viděla Ramone s příchutí kimči, tak se to tam nemohla nechat. Sice ho teďka úplně nemůžu, protože přece jenom je to pikantní a česnekový, ještě chvilku nechám své zažívací ústrojí v klidu, ale vypadá to hustě, musím to ochutnat. A ještě jedna minisuvka, tohle to byl dárek koukám z Piz Shopu za to, že jsem dělala nějakou jakoby větší objednávku. A netušila jsem, že Dr. Pepper dělá energiťák. Já teda miluji Dr. Peppera. Takovéhle věci by se měly všechny ostatní národnosti naučit od Japonců. Jak dělat nejrozkošnější, nejroztomilejší balení. A protože miluju grapeovou příchuť, hroznovou, prostě japonskou, tak tohle to musím propagovat. A v každém prémiovém japonském boxu musí být samozřejmě pití. Takže Fanta s příchutí melon soda, to je taková úplně strašně typická japonská záležitost. No, chutnala bych to, no, ale tak je, dobře, jde to Hance do krabice. A už se nám to začíná plnit a navíc teda limit je taky neúprostný značně. Takže jsem rozbalila ještě takové bombóny melounový. A protože jako celý, to už bych trošku přepískala, tak jsem aspoň teda vybrala, tam jsou čtyři příchutě, to je jako by melounová sada, melon sort candy. Jedny jsou z příchutí zmrzliny melony, druhý jako klasickýho melounu, potom je tam nějaká kombinace melon s hroznovým vínem a potom melon soda jako bombony. Takže jsem od každého toho bombonu vzala jeden, vždycky to tam je aspoň naštěstí vidět takhle na tom obalu. Všechny tam takhle jako hodím. No, ale jinak jako jsem to se skládala docela úspěšně. A vešlo se mi to krásně do té velikosti, to je fajn. Yuki? Yuki? Vlastně to používáš blbě. Bacha na to, outfit of the day, taky trošku školácký. Mám ty nový laclový šaty, černý. A k tomu agrecuko. A samozřejmě matching rouška jako. A tady nám předělá náměstí. Tak tohle už je jiný level fanouškovství, protože Honza, aniž by měl odehranou ani desetinu hry možná, nemáš odehranou, tak už si se tak bláznul té hry, že si pořídil oficiální krásný podotýkám guide. Ale... Teda... Nezmačkej mi tu ženu. Nezmačkem ti to, neboj, jsem opatrná. Jen to dřív než chudák on, protože on je v práci. Ale fakt to vypadá, ježmarja, on se to bude pročítat. On nečte normální knížky, ale tady to si určitě přečte. Ne, tak to se nečte celý. Ale určitě si prohlédnu ty artworky, na co se těším. Máš tady i návody na mapě. Mm.
To je hezký, tyjo, takový bych chtěla na Final Cosy pořídit, sakra. Teď tady budeme skladovat tyjo návody nově. Jakoby nestačilo hry, figurky, postavičky, pyšáčky, puclíka, tak teďka budeme nově dělat i tohle. Je to teda velká, těžká kráva. Ještě prý mám ukázat mapu. Takže tady to je mapa, prosím, pěkně. Mám takový pocit, že mi poslední dobou posílají věci, které už byly otevřený. Jako tyhle ty hodiny, které mám na DIY Project. Jestli budou zničený, tak jim to vracím, takže jo. Ale tady to je teda super, to se povedlo, hezký. Tohle je na zavěšení pásku. Tady zahradní nášení pro Honzíka, přestože teda říkal, že to nechce už, ale já jsem potřebovala dorovnat objednávku, abych měla dopravu zdarma. Takže jsem koupila zahradní náčiní na jeho zahrádku. Krásnou, venkovní. Přepádně DIY. Dětce, ty hodiny, jo. No, cubic clock. Jasný. Ale byly taky otevřený, tak se toho bojím trošku. Ale asi nic tomu není. Mhm. Tak je ještě pořádně zkontrolujem. Já mi pušu. Každopádně tady z těch hodin mám v plánu udělat svůj DIY Final Fantasy Project. FFO clock. Kdy k tomu vyrobím postavičky, teda doufám, že k tomu vyrobím postavičky z těch hama korálků. A dáme si ji nahoru! Když už tam nemůžu mít skřínky. Tak tady to je taková levnější alternativa. Pojedem do Dublinu? Jo. Tak já to jdu koupit? Ne. Nebojíš se? Ne. Koupíš to, pak to koupíš? My jsme teďka dokoukali Fullmetal Alchemistu, moje asi, můžu říct, asi nejoblíbenější anime, co vůbec je. A Honza to teda viděl poprvé, neřekl, že se mu to docela líbilo, ale řekl, že to bylo dobrý, takže já si myslím, že to je velký, velký úspěch. Já jsem to viděla teda po druhý, aspoň částí, hlavně ten závěr, protože ten závěr jsem v podstatě dost pozapomínala. Ono jak to tam bylo trošku natahovaný, teda až na ten úplný závěr bylo super, ale řekněme, ta předposlední série byla taková jako natahovaná trošku kaše, ale i tak to bylo dobrý. Původně jsem myslela, že dneska budu streamovat, že se konečně vrátím k streamovacímu řemeslu, pátek 13. nějaký horor, ale vzhledem k tomu, že teďka už je 9:30 a já musím rozebrat ty košíkovský tašky za náma a zítra přijde Zuzka na návštěvu, budeme hrát deskovky a musíme se naučit pravidla. A dá to tady nějak dokupy, aby tady mohli sedět 4 lidi. Tak jsem se rozhodla, že se na to vyprnu. Se mi strašně líbí ten potisk slepičkovský na těch vajíčkách. Na Reelsech jsem viděla tenhle typ a říkala jsem si, že to musím vyzkoušet, protože miluji želatinu. Tohle je teda citronová želatina, i když měla být limetková a nemáme teda takový ty značky u nás běžně k dostání, jako měli zrovna v té Americe nebo v Anglii, nebo kde to bylo. Každopádně, opláchnutý hroznový víno. Želatina, používám teda citronovou. A tady ten uzavíratelný sáček, nasypu tam všechno a nám to zamrazit, promíchám a zamrazit. No, teď si říkám, že jsem tam asi nemusela dávat úplně celý tohle víno, že jsem mohla udělat menší porci, abych vyzkoušela, jestli to vůbec za to stojí. No, YOLO. To vypadá docela pěkně. Na mou anketu ohledně melounu na Instagramu většina z vás odpovídala, že má ráda vodní melon. A to je můj nejmíň oblíbený fujky. Já jsem chodila tam gejšu. No, prostě můj nejmíň oblíbený melon. Tady ten je asi nejoblíbenější. Potom, tady ten, tenhle se mě úplně skvěle dozrálý, úplně mňam, mnohem lepší. Potom asi žlutý a až nakonec tohle jako. Tohle se mi líbí vzhledově, líbí se mi strašně jak je ta červená dužina s těma pecičkama, ale chuťově. Prostě mám radši tady ty. Jinak tady se chystáme na deskovkové odpoledne. Devil May Cry dneska bude. Tady dobroty nebo pochutiny. A tady jsem objevila novej snack, který je naprosto nečekaně dobrý. Jsou to okurky, okurkový plátky. Namazaný mojí rybočkovou pomazánkou, takovou to, co běžně dělám. Myslím, že se na ní už nějaký recept dělala. A to je strašně osvěžující, strašně dobrý. Mnohem lepší než s chlebem, to už takhle nebudu dělat. S chlebem budu dělat třeba česnekovou pomazánku, ale rybičkou už navěky budu dělat takhle. Fakt je dobrá. Honza vypadá velmi. Velmi pracovitě, je uprčovaný teďka celý. Poprvé v životě mám hezky zabalený dárek pro Zuzku, tyve. Tak jsme tady měli na návštěvě Zuzku a Petra a hráli jsme konečně Devil May Cry, kdy tohle z toho je strašně přebůslá postava, zabije všechno, jenom na to se podívá. Já jakožto Triš jsem absolutně se ještě nenašla, vůbec nevím, co jsou moje silné stránky. Asi střílení, ale je to taková strašně basic postava, nic ničem extra nevyniká, ale je pravda, že jsme teprve dali jako první stage ze 4, takže
to příště ještě zjistíme. Dorazili trošku později, ještě jsme docela dlouho kecali, takže jsme se moc k těm hrám ještě nedostali nakonec. Tady Včko, ten byl docela dobrý, tam si kombila Zuzka, slušný kombinace. A Dante, ten byl taky takový trošku jako suchý, ještě se úplně nepředvedl. Každopádně... Nás všichni předehnali. No, je pravda, že já mám tam jeden bod. To přijde, lásko. Příště to bylo lepší. My jsme si to každopádně všechno zapsali, takže příště budeme pokračovat a navazovat. Jenomže příště to s náma nevypadá úplně optimálně, jo. Tady máme velikou královnu a všechny její pusiketky tady. Jak se jmenujou? Pus. Tyhle ty se jmenujou Red Pusy, ne? Nevím, jestli takovýho... M-Pusa. Skoro, těsně vedle. M-Pusy. A to jsou ty s koulema na hlavě. Monstra. My jsme včera při těch hrách zapomněli na donaty. Zůsta se nechce ven do toho vedra, takže tohle ty krásný kousky zbydou prostě jenom na mě s Honzou. Dneska mám po kontrole, vypadá to OK, sice teda pupík nevypadá úplně OK, ale s tím se smiřuju. A vlastně už bych měla pomalu zavádět klasické jídlo. Žádný nějaký extra omezení už mě nečekají, tak jsem to rovnou vzala i s očkováním, že jsem si byla rovnou píchnout. Tak teďka nechám odpočívat tvoje rameno. Nebylo totiž času na zbyt, protože potřebuji být proočkovaná co možná nejdřív, protože jsme se rozhodli, že bychom vyjeli někam konečně zase na takový menší výlet cestu do zahraničí, a to konkrétně do Irska. Přece teďka ještě furt je Irsko červený, ale je dost možné, že se to změní a že všechny země budou nakonec červený, a přece jenom už jsme nebyli nikde od Berlína. To je strašně. Celý rok tady ten jsme nikde nebyli, takže je na čase s tím něco udělat. Takže očkování, naštěstí teďka už jenom 21 dnů rozestupy mezi sebou, takže to mám relativně brzo, ten další termín. Doufám, že teda nebudu mít žádný nějaký vedlejší účinky nepříjemný, protože potřebuji jít do práce, už se mnou počítej a už jsem dlouho na nemocenský, a celkově už by se mi ty zdravotní potíže mohly začít pomalinku vyhýbat, protože už mě to moc nebaví. Nějak jsem si udělala radost a koupila jsem pucle, ale tentokrát je to jako pucle s velkým P, protože tady ta reklama na mě na Instači poměrně dlouho vyskakovala. Je to dřevěný pucle. A mně se nelíbilo, tam měli původně nějakou jinou lišku, která nevypadala takhle hustě. A reklama mě vždycky lákala na tady tu konkrétní lišku, tu její hlavu prostě. Vždycky jsem to rozklikla, tak jí tam nikdy neměl. Ale tentokrát jsem to rozklikla a měl jí tam, takže nákup byl úplně jasně rychlej. Takže mám takovouhle krásnou lišku. A k tomu jsem ještě teda vzala vlka. Jo, je to on, je to teda malá varianta, ale ty pusle jsou zvláštní v tom, že jednotlivý ty kousky jsou naprosto origo, krásný. Je v tom třeba různý zvířátka, které teďka zrovna nemůžu ani jedno... A tady třeba medvídka. Jednotlivý puzzle kousky. A tady kotička, nebo ta lištička. Asi spíš lištička. Jo, lištička, už je to liští pucle. Jo, vidíte, kousky puclí. Ala liška, ala motýlek a podobně. A dávám to dohromady takovouhle krásnou mozaikovou lišku. Ještě varianta vlka. Je, tam je takováhle packa, tak to je hodně dobrá. To vlk? Ne, to je prasátko, bože můj, to je prasátko. Tak už jsem našla i vlka. Její vlk samotář. To je boží, ale to prasátko je nejvíc. To je nejvíc cute. Dorazila mi objednávka z knih Dobrovský, kde jsem doplňovala, využívala benefitů z práce a doplňala jsem si sbírky Mank a taky Kuchařky, Pušín peče. To se bude považovat za tady tu, jakoby, řekněme, geekovskou kuchařku, i když to není vyloženě nějaká, jak to říct, není to herní, není to žádná, no, popkulturní to zase je, takže mezi ty popkulturní to považuji, je to hlavně strašně dostávajlo. A v češtině, to je taky nezvyklý pro mě teďka ty kuchařky. Další díl jsem si koupila pohádkova. Přestože jsem teprve někde v polovině dvojky, tak vyšla už trojka. A když jsem měla ty body na kartě, tak jsem je chtěla využít do maxima. Nechci si spoilovat. Potom, promiň Hanko, ale nakonec jsem si ten
to prasečí porno pořídila. Ale čekala jsem, že to bude trošku v jiném formátu, víc jako menší a tlustší, ale ono to je docela vysoký a tenký. Jo. Myslím, že to zvědává. Potom jsem tam přihodila asi tady tu kuchařku na mražené dezerty. Ona stála asi 60 korun, protože to bylo nějaký dobroblešák akci, nebo jak se to říká. A vzhledem tomu, sakra, že Honza tady vyžírá veškerý zmrzliny, co pořídím, všechny nanuky a všechno, tak já si říkala, že bych mohla zkusit nějaký domácí mražený dezert mu udělat. Ale uvidíme, no. No, ale to mi to vypadalo. Fajn, fajn. No, uvidíme. Ale docela dobře to vypadá ta kuchařka, protože stála pár korun. A v neposlední řadě velká kniha her. Ale teda taky jsem čekala, že bude vypadat trošku jinak, protože my jako děti jsme se Saškou, ne už s Vikinkou, au, měli takovou modrou knížku, velká kniha her se to taky jmenovalo, ne teda v pohádkém světě. A to prostě na každý stránce jste měli prostě nějakou jinou deskovou hru, by se dalo říct. A my jsme to jako malí strašně hráli. Ono teďka taky vypadá, že to je kniha džunglí. Přesně takhle to nějak prostě vypadalo, že tam jsou vždycky jako pravidla, nějaký jako jednoduchý hry, přesně hodící se pro malé děti. Jo, je to podobný, já právě nemůžu sehnat, oni to měli nějak v levných knihách jeden čas, ale já jsem to trošku zazděla, nebo respektive nevěděla jsem o tom. A v momentě, kdy jsem na to přišla, tak už to mělo vypredaný. Ale tohle teda, Petr Pan. Jo, to je prostě knížka, která má nějaký základní typy her. Jsme hráli strašně moc jako malí, to je hezký. Víte jak, s dětma, plánujeme do budoucna. Aladin, on se vypadá nějak jednoduše, tahle hra. Jo, a tady vzadu to má žetonky a postavičky v podstatě. No, než jsme se vyprdelili, tak už je po pátý hodině, vyrážíme teda teďka do X-Zonu, musím tam vyzvednout jednu hru, Cold Vein, jsem si pořídila v apokalyptický akci, tak se tam musím teďka jít vyzvednout. A pak jsme chtěli ještě na střed Prahy. Původně jsme to chtěli vzít obráceně, ale už nás tlačí čas, takže nejdřív to, co se zavírá. Takže X-Zone, pak střed Prahy. A jdem. Můj muž se celý nadšenej, že jsem ho vytrhla od Zeldy. Celodenního hraní. Takže změna plánu. Nakonec se mi ozval pán, týpek, na SMS-ku, kde jsem reagovala na inzerát, že na Bazoši prodával PS5 s mechanikou údajně novou nerozbalenou, takže my si teďka šlapeme na Černák se zárukou. Uvidíme. Jdeme teďka prostě na Černák, kde má dojít k předání. A teoreticky je možný, že dneska večer už budeme zapojovat PlayStation. Nemáme sice na tom pořád něco hrát, ale... Jakože na to máme ty 100 PS puska. Já máme na to, samozřejmě máme na to co hrát. Máme spoustu her. Ale říkala, spíš jako jde nám o to, aby jsem věčně nevysávala, když hraju. To je asi nejdůležitější. Ale uvidíme, jestli to bude. Hej, streamy, Ren 2.0. Je to doma. Stála, připlatili jsme si tady asi 1500, ale vypadá dobře, bez nějakých viditelných oděrek. Ještě tady zalepená. Uvidíme, jestli to bude prázdná krabice, ty vole, tak. A ten pán, kluk, chlápek, co to bylo, to něco v našem věku podobně to bylo, tak vypadal spolehlivě, tak doufám, že nejsme teďka obraný. Lásko, drž to? Jo, ale už to jde ven. On si totiž nechce zničit krabici, kdybyste ho znali, tak víte, ty vole. Krabice je důležitější, než to, co je vevnitř. Skoro. Tak. Teď to nebude. Tak. Krabice. Vidím kabel minimálně. Vidím tady. Hele, ovladač. Konečně použijem ten druhej, co? Je tam, vypadá, že tam je. Leži. PlayStation, ne ty kabely, ty jsou zbytečný. PlayStation taháme. Tyvo. Dobrý. Krabici pryč. Tyvo, ty pak jak svin. Je to tady. Konečně nastal ten den, kdy můžeme zrušit všechny ostatní objednávky. Je docela vtipný, že tenhle ten druhý ovladač jsme měli předobjednaný. V podstatě v době, kdy ho oznámili a dali ho na X-Zone, tak jsem ho pořídila. A tady to máme až s odstupem snad půl roku. Cca. On to taky rovnou vybaluje. Evidentně jsme se toho ani nedotkli od té doby, co to přišlo. Cool.
že nám teda chybí černý lorač, ale přece jenom jsme zatím jenom dva. Teďka tady koukám na Stesko novinky. Zase mi sně, nejsou to Tesco novinky, ale Stesko novinky. Vlastně ta část, kterou jsme zrovna myšli mezi Klínovcem a Měděncem, a stěžovali jsme si, že to je furt po silnici, oni to změnili. V době, kdy už jsme to ušli, těch 7 kilometrů prostě po té silnici, což bylo debilní, ještě tam teda... No, takže prostě... Bylo to pohoda, ale nebylo to nic moc oproti tomu, co jsme vždycky koukali, jaký tam jsou mnohem hezčí etapy. Tak jsme říkali, jako, že jsme si zase vybrali znovu, ne, takovou úplně super, a oni to změnili. Takže to skrečujeme. Až se uzdravím, tak musíme začít od začátku. A co dělá můj muž, tyve? Říkám, že krabičky jsou pro ně důležitější. Zbavuje se lepidla, tyve. Ne, aby to tam pořádně nastavil a připojil. A on tady bude čistit krabičky. No, je to trošku jako pěst na oko. Když se na to podívám takhle. Přesunuli jsme PlayStation 4 dolů. PS3-ku on zleďka zbal do skříně, protože to už nepouštíme. Switch zůstal. Ovladače se rozmnožili. Ale teda ta bílá nám úplně setupu nejde, ale to přežijem. Do příště s tím budeme počítat, až se budeme stěhovat. Tak jo, tak to zkus zapnout. Tadam. Tak jestli to nepůjde přenastavit, nejsem si jistá, že si na tady to řazení trofejí zvyknu. Jako první hru. Tak si dáme něco společného. Že to náš společný PlayStation. Tak si dáme společnou hru, kterou jsme ještě nespustili a máme ji tady už. Ty, jestli to bude půl roku, tak by bude špatně, ale je to dost možný. Pouštím to, lásko? Tyhle, už mu dvakrát mám splnu ten vodač, ho zabijem. První trofej, co jsme dostali na PS5, se jmenuje Lovebirds. Tak cute. My dneska máme výročí. Že jsme to slavit tím, že jsme vyrazili do japonské restaurace. My teda furt ještě čekáme na výsledky testů, které měly dorazit už přes 5 minutama. Ale co dorazilo místo toho, je SMSka z X-Zonu, že náš PlayStation 5 je připravený k odběru. Jsou strašně hodný, no. Když nám to dali ani ne týden po tom, co jsme si pořídili PlayStation 5 od předprodejce. Ale jenom za 15 navíc. Nic různýho. Já jsem mu to říkala, to je v podstatě další hra na to. Muži, krásný výročí. Krásný výročí, kačenko. Nebo si zase utratit další prachy ze konzolu ještě, nebo co? Už jsme zpátky doma a mě se nebyla baterka do foťáku, tak jenom ještě, kde Honza na pozadí hraje Astro Bota. A taky jsme si vezvedli ten PlayStation, je takhle na pozadí za náma, ten druhej. Takže vtipná situace, ale jako dobrý. Bylo to fajn i v tom smyslu, že jsme díky tomu, že jsme se to tam vyzvedávali, jak jsme dostali podpultový ceny na PlayStation 5 hry, který tam byl jakože, a fakt jakože podpultový, že vytáhl papír z podpultu, tyjo, a říkal, a můžete si koupit tomu ještě, když už si kupujete PS-ko, tak si můžete koupit za 1000 Ratcheta a za 1000 Speedu. Takže jsme fakt to bylo takový podpulťácký, to vypadalo, to měla napsaný na papírku ručně. Jo, bylo to boží, ale se mi líbilo. Jo, bylo a to takový drsný. V podstatě teda jsme Honza chudší. Ne, on si ten PlayStation už zabral mu, tak snad zase to jako taková. A za stolik jsme nepřeplatili za ten předchozí, aby nás těch 5 dnů mrzelo. Ale je to docela vtipná situace každopádně. Ale zase, ty hry jsme dostali k tomu, to bychom neměli, kdybychom počkali, tak bychom to stejně měli. To je jedno, ale... Tak, původně jsme si mysleli, že si tam totiž ještě vezmeme Mario Odyssey na Switche. Ale když jsme dostali nabídku na ty podpultový PlayStation, tak jsme si řekli, že koupíme se tohoto. A ještě máme takovou krásnou novou Neko kočičku, maneky Neko. Naštěstí a bohatství a tak, takže budeme bude dneška šťastný a bohatý. Si tady necháme takhle hezky na stolku. Jo, dneska byl výživný, záživný den, na který holk bude vzpomínat hezky. Záber teda na finální výsledek. Vypadají krásně, to se musí nechat. Dokonce spolu i drží. Konečně. Že to teda všechno zaklapují, ale jinak je to takový hodně o dobrý vůli. Ale to je hezký, je to moc hezký. Jupí, jdem na to. Dneska mě nezavolil do práce na pohotovost, takže mám nečekaně volný den. Venku je navíc hnusně. Úplně se hodí hrát celý den hry, ale já jsem se rozhodla, že načnu konečně
ten projekt FF O'Clock, nebo Project FF O'Clock. Mám tady vytažený hodiny, který teďka ještě stejně dlouho nebudu potřebovat, jsem chtěla spíš jenom na fotku. Na Instač tady budu mít rozřazovač. Tady hamakorálky, který se mi tady válej už půl roku minimálně. Plus navíc černá varianta, protože černých není nikdy dost. Ty si dám tady už rovnou někam do toho a plus podložka. To poskládám, najdu první motiv. Začnu asi, nevím, nevím, si začnu jedničkou nebo možná desítkou, jako můj nejúdmější, začnu možná Aaronem. Tak tady teďka dělám takovou zábavnou činnost, vždycky mu hrst hamakorálků a jdu na přerozdělování. Zjistila jsem, že na Aarona mi chybí tmavě šedivá barva. Mám jenom světla šedivou. Vzhledem k tomu, ono to tady není úplně tak vidět, ale potřebuju světla šedivou a tmavě šedivou plus černou, tak Aarona si ho musím teďka nechat na příště a půjdeme od jedničky. Budu dělat teda Warriora z Fantasy jedničky. Takovýhle pěkný setápek, abych to natočila. Přinesla jsem dvě nové hry z X-Zone opět. Tu Spider-Manovskou ultimátní edici, kterou jsme měli k traktmu PlayStationu za 999 korun. A rovnou jsem teda tam vzala ještě Super Mario Odyssey, což už on zavytáhnul a hned to pustil beze mě, že jo. Člověk si tady nemůže ani odkočit na základ, ani aby bez ní nerozbalili a nezačali hry. Takže tak. Takže to.